Dlouho nebyla Forze, že jo? Já, vy uličníci, vy si to pamatujete, že byla přesně 2 dny zpátky. No nevadí, ale dneska tady je Forza znova, ale tentokrát tak si zahrajeme DLCčko Hot Wheels, jelikož na mém kanále dělám video, kde tvořím tu největší Hot Wheels dráhu na světě. Určitě, kdo nemá odběr na mém herním kanále, dejte to tam, dejte si tam i zvoneček, ať o to video nepřijdete, ale Hot Wheels je i tady ve Forze. Právě, jak vidíte, nákup proběhl úspěšně a jdeme se podívat, jak vypadá. Takže tohle je mapa Hot Wheels. O, počkej, máte nějaký intro? Vůbec jsem, co jsem zapnul. A jak je to možný, ale dobře, ukaž mi Hot Wheels. Oh, přesně tohle co teďka stavím a za pár dní i vyjde video z toho. Takže to mám takhle krásně tematicky a upřímně zajímá, jak se bude hrát Hot Wheels, prostě že budu závodit na Hot Wheels dráze ve Forze a jak se to bude hrát a jak to bude vypadat. Dobře, takže Forza Horizon 5, Hot Wheels spolupráce. Dobře, vypadá to upřímně dost zajímavě, budou tam mít třeba nějaký boostery nebo něco, nějaký takovýhle podvádný spirály. Ok, jsou tam. Dobře, ok, tohle se vypadá hodně dobře a co, je tam i booster, viděl jsem ho. Takže ok, je tam oficiálně úplně všechno. O 10 minut později, já to mám vše nainstalované, bylo to nějakých 9 GB, s tím, že nejdřív, abych vůbec mohl na Hot Wheels mapu, musím dokončit expedici Hot Wheels. Takže tam pojedem, mám tady svého krásného hurakána, dojedeme tam a uvidíme, co nás tam čeká. Máme to 8 km, dobrý, frčíme. Tak jsme tady, expedice Hot Wheels. Jsem fakt zvědavý, co od toho čekat. O můj bože, já si můžu vybrat své první auto, nebo nenechám to vybrat, nebo budu mít všechny auta, nebo jak to funguje, jak to funguje. Já už chci závodit. O ano, je to tady. Velký den. Tak co, vystřelí mě. O můj bože, dobře. Jsem připraven, tak pojď. OK. No tak nechte už tě řídit. Já už se nemůžu dočkat. Jo, už řídím. Bez stíhačka, cože? O, to je skvělý. Jedeme 313 km v hodině. Uvidíme, co nás tady bude čekat. Dobře, tady zatáčka, tak... Sakra, musíme to projet všechno čistě, ale tohle se vypadá líp, než jsem čekal reálně. Já jsem si myslel, že to bude jako, dobrý, jako nějaká trasa, ale ta trasa vypadá fakt zajímavě a hlavně ta grafika je skvělá. Což jako já vím, jak už vypadá Forza, ale stejně, když vidíte něco novýho furt. Já se jenom kochám, hele, teďka tady spirála, to je ono. Dobrý, teďka jdeme do nějakého tunelu a teď jsme v nějakém sněžným biomu. Úroveň 46, ještě se tady vyexpíme. Máme zatočení kolem štěstí, výborně. Potřebu přetížení, potřebujeme přesně tak, kdy se líbí, jak tady ta lesa stíhačka okolo nás lítá, to je skvělá. Prostě máme tady nějaký úvodní závod, asi předpokládám. A jedeme, pokračujeme dál. Musím, jo, OK, jedeme po stěně a nemám žádný grip absolutní, takže musíme jet prostě co nejrychleji. Pozor na ten skok, jaký skok? O, dobře, o, dostal jsem booster, já jsem ho vůbec neviděl, ale je to skvělý, tady máme nějakýho parťáka, nazdar, trošku taky trefil, koukám, růžek, to vůbec nevadí, tady tě vezmu takhle vnitřkem, hele, další booster, to nás úplně vymrští, tak jedeme, jsme vzhůru nohama, nevím, jaký cíl téhle expedice Hot Wheels je, nejspíš projet si tuhle celou mapu, 2 kilometry a je cíl a mám... Okay, nějak jsem mi zpomalil čas tady. A ježiši, tohle se musí být pořádný přetížení. Takže teďka tohle je asi nějaký úvodní závod, předpokládám, kde se to tady krásně projedem a uvidíme. Pak jestli budeme moci jet i třeba nějakou volnou jízdu nebo něco takového, jestli nás to už pak hodí do té mapy jako samotný, jestli se tady bude moc pohybovat, to netuším, jak to bude fungovat. Já si myslím, že možná i ne, že tady budeme mít prostě nějaký questy, který budeme plnit. Jinak tohle DLCčko stojí 500 korun, takže za 500 korun tady máte dále plno zábavy. Já jsem to koupil, protože jsem si to chtěl hrozně vyzkoušet a natočit se toho hlavně video. Dobře, takže hele, máme tady ještě nějaký další tunel, takhle hezky. Teďka už vyjeli jsme ze sněžního biomu a jdeme tady korunami stromu. Není čas se kochat výhledy, šlábni na to. No, sorry, já musím, vypadá to skvěle. Podívejte se na to. Zase máme tady zpomalený čas, aby jsme se pokochali výhledy. Co to je, to je vodopád nebo něco takového, ale vypadá to jak. O, jedu v nějaký mlze, dobře, nic nevidím, to bylo nepříjemný. Ale jedu dál, další booster a jedu. Všude prach. Tý stíhačky. Za chvíli to vypadá, že jsem v cíli. Tak jedem. Ježiši, mám tady samý boostry. Ultra boostru a ještě jsem první. Wow, to bylo skvělý. Já chci víc. Dobře, takže tohle se bylo takový intro. A pojďme se teďka pustit, jestli nám to už odemklo nějaký jako další věci, co bychom si mohli zahrát. Tak, skutečná zábava začíná. Tak ukáž, koukejte na ty dráhy, jak je to hrozně klikatý přes sebe, to je masakr. Dobře, takže mám si zahrát Led života je kluský, takže já pojedu na ledu. Dobře, objevujeme nové oblasti, takže máme první oblast, takže tady je 28 oblastí, který musíme objevit. Podle mě tohle to nestíhneme 100% v jednom videu. Takže pokud chcete, aby jsme dali i druhý part tady z Hot Wheels dráhy, tak mi to napište dolů do komentářů. Jo, takhle, já jsem na volné trati a musím tam přijet. Aha, tak cílové místo a tady máme
Nový super duper. Ježiš, to vůbec nebrzdí na té dráze. Ta dráha je fakt, chová se, jak kdyby to fakt bylo z plastu, jak prostě Hot Wheels dráha. A jedeme na to. Za 3,1 km je cíl. Můžeme vyrazit. Tak pojď, co mě čeká. Není tady nějaký booster nebo tak něco. Dostaň se co nejrychleji k měřenému úseku a překonej cílovou rychlost. Takže musíme dokončit kvalifikaci nováčka, který se jmenuje Let života je kluský. Zatím tohle auto nejede tolik jak předtím to první, ale taky to bylo tím, že jsme měli booster a hnedka nás to úplně vymrštilo ze začátku. Měřený úsek na ledu a musíme ho dát co nejlíp. Absolutně nevím, jaká je rychlost toho, aby jsme to zvládli. Ale o ne, to jsem si špatně najel. To jsem si. Ne, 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 to jsem si hrozně špatně najel. Tak to se nemůžu kvalifikovat. To není možné, abych se já kvalifikoval s 150 km průměrnou rychlostí. Dobrý, musíme to nahnat zpátky, musíme to okamžitě nahnat zpátky. To jsem pokazil. Ne. No tak to jsem se nemohl kvalifikovat. Já jsem se kvalifikoval, když jsem... Tak to, upřímně, tak to bylo dost easy, než jsem jako čekal, tady jsem se mohl třikrát překulit a bych se kvalifikoval. Ale podle mě jsem to, no nedal jsem to na 3 hvězdy. 3 hvězdy jsou za průměrnou rychlost 161 km v hodině. Podle mě, já si to zopáknu, já chci 3 hvězdy. Tohle to nebude nic složitýho, protože já jsem se tam fakt rozštípal a podle mě to můžu dát úplně v pohodě na 3 hvězdy. Tak pojď znova a lépe, teďka jedeme 190 a nabíráme zase rychlost. Před náma je rovinka, kde to zase začne měřit. Jedeme 210, tentokrát to dám, musím si lépe najet a tady tuhle můžu teoreticky jet v plné rychlosti. A teďka se hlavně nerozštípat, tak to je ono. A teďka si musím o dost líp najet na tuhle zatáčku, možná lehce přibrzdit. Je, je. Ono to vůbec ne, ono, to vypadá jako dost jednoduše, ale není to zas až tak jednoduchý. Hele, máme to, máme to, máme to. 180, dáme 680, nedáme 179. Máme 3 hvězdy, výborně. Můžeme jít dál. A vyplnilo se mi moje přání. To znamená, jak když dám teďka SC, nebo nastavit trasu, to znamená, že já si vyberu jeden z těch závodů, buď nebezpečný trysk, ledový kaňon, ale já bych si spíš dal něco jako historie rychlosti začátek. To mě docela láká. Vlastně teďka, tak jsem prakticky ve free modu a já tam musím dojet. Takže to znamená, že si můžu teďka dělat, co chci a 4,8 km mě trvá, než tam dojedu. Samozřejmě nemůžu asi nějak vyskočit z této trati, protože můžu? Vyzkoušíme. Nemůžu, nemůžu. Takže musím se držet samozřejmě jenom v těch tratí, ale to vůbec není žádný problém, protože i tak je to hrozně cool a je to zase něco úplně jiného než klasická Forza. Teďka tady máme, ne, to nejsou boostery, já mám vždycky pocit, že to jsou boostery, ale tohle se nic nedělá. Dobře, tak nemá, mohlo by dělat něco, to je tady tak pro efekt, ale podívejte se na tu mapu. Ta je obrovská, prostě když to tady všechno projedu, to by nějakou dobu zabere. Podle mě se to za těch 500 rozhodně vyplatí. Tohle to není žádný teda jako placený promo nebo tak, já jsem si to koupil a jen tady z toho říkám své první pocity. Takže máme tady příběh Horizonu, Hot Wheels, nevím co to je, ale historie rychlosti, tak jo, dáme si začátek a jdeme na to. Máme prakticky tuhle tu normální Ameriku, to je nějaký hot rod, prostě Ameriky předpokládám, vypadá to tak asi. A máme prostě do cíle, závod do cílové rovinky, jsme 7 z 12 a jedeme si užít tenhle ten 10-kilometrový závod, který bude podle mě dost epický a už teďka, o můj bože. Dobře, hlavně nesmím zkazit, jo, Říkám, nesmím zkazit zatáčku a co se nestane? Teďka jsem se přiznám dost pokazil tuhle tu zatáčku a mohl jsem být už třeba aspoň druhý nebo první. Tak počkej, ježiš, já si hrozně špatně najíždím, to se omlouvám, to je fakt pain teďka na tohle to koukat, ale teď mě tady ještě předjíždí. Musíme někde nabrat zase rychlost, pořádně to rozjet. Jsem rád, že mi to vlastně dává nový auta a zajímá mě, jestli tyhle auta pak budu moc používat i normálně mimo Hot Wheels. Pojedeme teďka, hele, tady teďka plný plyn, krásně, dobrý, dobrý, to bylo fajn, podle mě také lili plný plyn, takže mi to vůbec nepomohlo, tady trošku říznu tu zatáčku, trošku se k ním přibližu. Je zase dobrý, že všichni jsou vlastně na jedné hromadě, takže není to jako, sice si řeknete, že jsem na 9. místě, ale není to až tak daleko, protože všechny auta jsou tady přede mnou, takže to není vůbec zase až takový problém. Tak, hezky, vidíte, už jsem 6. Hlavně musím jít čistě. Hej, já už nic nebudu zakříkat, ale já se omlouvám, protože čím míkrát prostě narazíte, tím větší rychlost máte a tady vlastně vyhrává ten, kdo jede rychlejš, tady to o něčem jiným není a vidíte, že ta rychlost se vám pak ultra hodí do takovýchhle situací, kde absolutně teďka ztrácím trakci a rychlost a úplně mě to tahá dolů. Tenhle 57 Chevy mě tady předjíždí, to je paráda. Jsme 4. To není nejhorší, ale ty první dva nám docela ujíždějí. Tak, teďka jsme nabrali extrémní rychlost, nevím absolutně, jak tohle auto může zvládat. Zapomínám občas, že jsem na Hot Wheels dráze, takže tady to s realitou nemá absolutně nic společného. A já jsem v totálním driftu. Absolutně jsem nemohl kontrolovat auto a nakonec jsem dojel 3.
Což není nejhorší, ale odemkla se mi nová odměna a můžu i pokračovat dál, takže jsem se kvalifikoval. Pokud byste chtěli pokračování, tak dejte like a odběr na tenhle kanál, napište mi to dolů do komentářů a pokud to bude mít nějaký slušný, pěkný ohlasy, tak si dáme pokračování. Mějte se hezky a vidíme se zase příště. Zatím, ahoj!